Tak už jsme tady, bývak postavený, paráda, přestalo jít pršet, už mám nahozeno, na levou mám na kapříka, pravou mám na amura, na špendlík, no, už jsem jednoho dorostenca vytáhl, tak uvidíme, co se bude dít, za chvíli dojede brácha, doveze mě řízky, takže dík moc, Kosino, a pak se tady už odpoledne nasende víc a už to začne. Nádhera, nádhera. Už dojel i druhý bratr a už to začíná. Jež do prdele. Už zaměstnává lidi. Já jsem nikomu neříkal. Je pravda, že nikomu neříkal, ale ten první se na to nemohl dívat. A ještě si počkáme na nához. Dneska první den. To je taková jenom zkoušková a zítra to půjde na plný prdy. Je, Míro? Jasně. Kluci jsou zalezlí, čumí do mobilu, za chvíli mě zaberem. Tady už mám hozený na Candoša. Říkal ten? Tady na Kapříka. A muži tady berou, jak padají ty špendlíky. Oni ještě nesou zrali ty špendlíky. No malý, ale do 50. Na Amura jsem měl nahozený, ale prokaučoval jsem záběr. Šlo mě to přes brzdu a konec pak. Ale je tady hezky. Tak se podíváme. Zepředu. Jak nahoď? Já jsem teď natáčel. Na to, že nás vydědil, tak ještě je to dobrý, no. To vám někdy řeknu, ten příběh. Sarka, farka. A jsme, nemůžu to říkat ani. Middleton. Štika, vole. Nehrávej moc, ale ona tě přiklosne. Luba má štiku. Žiletka. Pustit. Malý. Kaž, počkej. Zabije. Lovec. Asistent. Ještě vyháčkování zdokumentujeme. Ukaž. No pěkně. Má ostrý zuby? Jak to tam má mrdlý, vole, Pepiku? Já nevím. Patrně, no, ale... Pomož mu. Fittipaldi, sorry. Hezky. Zvládl. Počkej ještě, počkej. Vyháčkování. Počkej. Bude s úrazem nebo bez úrazu? Kde to má, vole, když tak jsem si zbyl. Lubo, ty už to děláš jak, vole, profík. Jo, na krajíček, vole. Nádhera, přesně jak má být. Ukázkově, že? No, vole, žádný, vole, amatér, vole, jo. To je jasný, ne? Jinak bych tě netočil. Palec, jdl. Nádhera. Hoši. Je to otřesný. Kolik masa? Procent? 64. Pocitově? Pocitově tak 5. OK. To dá tak mouka. Mouka. Pozor. Luba musí chcát, chytl kapra. Já to radši asi stopnu. Zdravím všechny nadšence mého kanálu. Lovec pan Padýny Midlný. Záběr jak svině, udice do vody. To má vohlík, uvidíte. Vytáhnout všechno pryč, už ušel asi 6 metrů za rybou. Jenom špička se mu volí. Uvidíme, co tam bude.
ladí brzdu, je velmi opatrný. Úlovek to bude nebeský. Jestli bude ryba aspoň nějakého pupek, tak to bude macek, vole. Tak kde to je? Nic nevidím. Jo, ale asi má silu. Lubo, co? Lubo, co myslíš, co to bude? Žebrák? Pane bože. Tak se s ním tak neser, s tím žebrákem a vytáhni ho už. Já chci vidět aspoň, co to je. Diváci čekají. Odběratelé. 80 Lubo, co? Bez 60. Hele, já ti nechci nic říkat, ale vidíš, jak máš ten silon obkrocený kolem toho spoju? Spoju, vole. Pojď. A jo, tam už to vidím. Vidíte to, diváci? Asi ne, ale to umí náš Lubajen. Kapříček, miminko. Ty vole, humbuku kolem toho. Dotáhni tu brzdu trošku, prosím tě. Ukaž ho, 40 cm možná. No. Ale je to ryba, no, počítaju. Děkuji, Jaťo. Mimi. Tak jo, tak to je on, nejlepší lovec. Tady má svůj bordel okolo, jo. 2 židličky. Kdyby ho jedna neunesla. No. A my jdem pokračovat. Pan kuchař vaří. Už je z toho trošku nasranej, už ho to nebaví. Sumcař nesumcuje. A chlapci se probudili o 12:30. Jsou vybucaní a teď můžou se najít a plné síly budou lítat pro škopky. Už se těšíme. Čekáme candáta a máme už ovečku. Druhou. A tady ta vole bude zažraná. Uhoř, vole. To není uhoř. A mám tuhle má větší možná jak ty. To není, to já jsem měl větší. Vytáhni ho. To není zažraný, to drží za... Bacha, ty jsi ho chytl, vole, na to. To, vole. No, tak to je po ní, vole. Pojď po ní. Ne, jsi to za tělo. Ježíš, tak to odstřihni, ne? Vyháčkuj to, ne, Lubo. Čo chytil za krkem, vole, já tě nechci. Proč pouštíš do ty vody zás? On tam padne, vole. Počkej, on je, vole, tlustý, já přes něho nevidím nic. Chytil za krkem. Přimáčkej to. Ty vole, oddělej ten háček a je to. Yes. Co tam máš? Co tam máš? Lubo, co tam máš? Nebuď prostej, jde to, vole, na internet. Ty vole, to je úlovek, vole. Chceš to podebrat?
Počkej. Odeberem to. Ty vole, pojď. Je tam. Je tam, vole. Lubo, vole. Jo. Nastražili jste to tady na mě, vole, parchanti jedni. To není možný. Ukaž, co chytl? Rybičku, vole. Borec. Borec, vole, a omotal kameň z gumičko. To je zajímavé. To je zajímavý, vole. A kde je ten horník? Vstál? No. Šel pro pivo? Nevstal. Co? Já už bylo výsledek. Ještě ne. Tady jsme vařili. Krása. Ahoj holky, kdybyste byli nějaká volná, povolná, tak na vás čekám. Tady máme retro. Pana Gargamela. Ahoj holky, kdybyste byli nějaká do 45 povolná, tak pro toho Lukáše, co vás před chvílou mával, jo? Já už potřebuju jenom jako řízky, ale on ještě potřebuje jiný věci. No, Občas. Občas. Tady výbava. To je nádhera. Nádhera. Nic nám nechybí. Že? Lubo. Tobě chybí ta baba. Ještě vám pak ukážu, jak tady náš velitel spí. Ale to až večer. Až si dá pár rumů. Už se na to těší. Počkej, máš větší slevo na sebe. O, vám tento člověk připomíná. Proč zrovna Lenína? Ne, Gargamel je to. Takže všechno krásného dnou končí, aby mohlo začít něco lepšího. Já jsem zbalený. Loučím se tady s klukama, s chaloupkou. Udejchanej jsou. Super vyřízené, my jsme víc pili, než rybařili. A mám toho fakt dost. Takže čau, bylo to peckový. Za rok znova.